Dobrý den, v dnešním cvičení si procvičíme polohové úlohy skloutovaného promítání. Pojďme se rovnou podívat na příklad 1. Zde máme zobrazit přímku AB a máme ji vystupňovat. Máme zadané body A a B, A má souřadnice 4, 1, 3. Pojďme si ho rovnou nakreslit. Víme, že máme v kloutovaném promítání tak nezvykle položené osy, to jsme si vysvětlovali v přednášce. No a teď xová souřadnice je 4, vyneseme ji na xovou osu, yová souřadnice 1, vyneseme na yovou osu, uděláme rovnoběžky s osami a kde se nám ty rovnoběžky protnou, máme bod A1, no a zetovou souřadnici připíšeme do závorky jako kótu. Úplně stejně zobrazíme bod B o souřadnicích 2, 6 a minus 1. Takže na osu x nanášíme 2, na osu y 6, sestrojíme rovnoběžky s osami, kde se nám protnou, máme bod B 1, no a zetovou souřadnici minus 1 napíšeme do závorky jako kótu. Když máme zobrazené body A, B, můžeme je spojit a máme průměr přímky P. Tuto přímku máme vystupňovat, to znamená, že na ní máme najít body o celočíselných kótách. Když se podíváte na kóty těch zadaných bodů, minus 1 a 3, tak rozdíl těch kót je 4, takže body o souřadnicích 0, 1 a 2 najdeme pomocí konstrukce, kdy úsečku A1, B1 rozdělíme na 4 stejné dílky. To už známe. A získáme tedy bod o kótě 2, bod o kótě 1 a bod o kótě 0, což je takzvaný stopník přímky P a je to průsečík přímky P s průmětnou. Tím je příklad 1 vyřešený. Příklad 2. Máme zadanou přímku P pomocí bodu A a B. Máme pro tuto přímku určit stopník přímky P, odchylku přímky P od průmětny a také máme určit skutečnou velikost úsečky AB na této přímce. Všechny tyto údaje můžeme získat pomocí sklopení přímky P, takže sklápíme. To už umíme z přednášky. V bodě A1 naneseme na kolmici 1 cm, v bodě B1 naneseme 4 cm na kolmici, máme sklopené body A a B, spojíme je a máme sklopenou přímku P. A teď je musíme vědět, kde hledat ty požadované údaje. Tak vzdálenost sklopených bodů A a B je právě skutečná velikost úsečky AB z prostoru. Stopník přímky P je bod o kótě 0, tedy bod, který se při sklápění sklopí sám do sebe. Takže průsečík přímky P1 s přímkou P sklopenou. Odchylku přímky P od průmětny vidíme jako úhel, který svírá sklopená přímka P s průmětem přímky P. Je to zhruba 49 stupňů a nějaké drobné, ale to ani nepotřebujeme měřit. Příklad 3. Máme dvě přímky, které se promítnou jako totožné. Jedna přímka je dána body KL a druhá přímka AB. My máme určit vzájemnou polohu těchto dvou přímek. No, určitě můžeme vyloučit mimoběžky, protože když se ty dvě přímky promítly do jedné jediné přímky, tak musí ty dvě přímky ležet v prostoru v jedné promítací rovině. A to se u mimoběžek nikdy stát nemůže. Takže ty přímky AB a KL můžou být buď různoběžné nebo rovnoběžné. Když se podíváte na ty kóty, které tam máme zadané, tak A má kótu 2, B má kótu 3, takže přímka AB odsud stoupá směrem doprava. Přímka KL tady má minus 1, tady 5, takže stoupá opačným směrem a je vidět, že přímky AB a KL určitě nebudou rovnoběžné, ale budou různoběžné. My si najdeme jejich průsečík
A ten zjistíme právě opět pomocí sklopení přímek AB a KL. Sklopíme přímku KL, takže v bodě K1 na kolmici 5 cm, v bodě L1 1 cm. Pozor, jeden má kótu kladnou, druhý má kótu zápornou, takže se sklopí do opačných polorovin určených průmětem přímky. Když sklopené body spojíme, máme sklopenou přímku KL. Totéž pojďme udělat pro přímku AB. Oba dva body mají kótu kladnou, takže sklápíme je na stejnou stranu jako bod K. Spojíme a máme sklopenou přímku AB. Bez sklopení je krásně vidět průsečík. No ale nám nejde o nějaký sklopený bod, nám jde o to, kde ten bod leží v prostoru. To musíme být schopni rekonstruovat z průmětu. Takže my průsečík sklopíme zpátky, spustíme z něj kolmici k průmětu těch přímek AB a KL. Pata té kolmice je bod R1, tedy průmět bodu R. No a kótu bodu R máme určeno tady graficky jako vzdálenost bodu R1 od sklopeného R. A tím jsme příklad vyřešili. Pojďme se podívat na příklad 4. Tady máme zadané dvě přímky. Přímka A je určená body A a C a přímka B je určená body B a C. Takže jde určitě o různoběžky, protože obě dvě přímky mají společný ten bod C. Naším úkolem je zobrazit stopu a spádovou přímku roviny, která je těmito dvěma různoběžkami určená. Začneme tou stopou. Stopa je průsečnice roviny s průmětnou. Je to přímka v rovině, která obsahuje všechny body roviny s kótou 0. Když přímka A leží v rovině, tak i ten bod A1 leží v rovině, jeho kóta je 0, takže máme jeden bod pro stopu už narýsovaný, zadaný. Druhý bod s kótou 0 můžeme najít na přímce B. Tady stačí vzít do kružítka vzdálenost bodu B a C, přenést na druhou stranu od bodu B, tím získáme stopník přímky B. No a teď máme v rovině dva body s kótou 0, no tak celá jejich spojnice taky leží v rovině a taky má kótu 0. A to je právě ta hledaná stopa roviny ρ. Ještě máme určit spádovou přímku. Není řečeno, která spádová přímka to má být. Spádových přímek je nekonečně mnoho. Je to jakákoliv kolmice na hlavní přímky je spádová přímka. Takže my si nějakou vybereme libovolně. Spádová přímka se nám v průmětu zobrazí jako kolmice ke stopě. Protože ona je v prostoru kolmá ke všem hlavním přímkám, i ke stopě je kolmá a ona se do toho průmětu skutečně zobrazí jako kolmice. Takto ještě spádová přímka není určená, protože na ní neznám nějaké body. Vlastně nevím, jak je ta přímka nakloněná vůči průmětně. Proto na ní ještě potřebujeme nějaké body určit. Určitě známe její stopník. Je to přímka ležící v té rovině, takže její stopník pod okolotě 0 musí být na stopě té roviny. No a dále na spádové přímce můžeme určit body okolotách 2 a 4 pomocí hlavních přímek roviny právě okolotách 2 a 4. My víme, že ty hlavní přímky jsou navzájem všechny rovnoběžné. Takže ty hlavní přímky, které tady teď přibyly, jsou rovnoběžky se stopou. A protože bod B leží v rovině a má kótu 2, tak on musí ležet na hlavní přímce s kótou 2. Bod C leží v rovině a má kótu 4, takže musí ležet na hlavní přímce s kótou 4. No a na těchto hlavních přímkách získám další body na spádové přímce, a teď už ji máme opravdu určenou. A tím je příklad vyřešený. Příklad 5. Máme na přímce A zobrazit dva body tak, aby ležela v rovině určené body A, B a C. Takže máme průměr přímky A. My ho nemáme určený, protože na ní nemáme žádné kótované body.
No a máme rovinu určenou body A, B, C a víme o ní, o této rovině víme, že v ní má ležet ta přímka A. No, když má přímka ležet v rovině, tak musí mít body o správných kotách na těch správných hlavních přímkách, že? Takže budeme potřebovat nějaké hlavní přímky roviny A, B a C. Budou nám stačit dvě. Musíme si vybrat nějaké rozumné, abychom se nějak zbytečně nenadřeji. Samozřejmě by fungovalo vybrat si ty přímky úplně libovolně, myslím hlavní přímky zvolit úplně libovolně, ale pro nás bude výhodné použít dvě z hlavních přímek, buď o kóti minus jedna, nebo o kóti tři, anebo dvě. Jo, protože pro všechny tyto tři hlavní přímky už tady vždycky jeden bod máme nalezený. Takže bude snadné ty hlavní přímky najít, než kdybychom hledali třeba hlavní přímku s kótou minus 10. Pojďme nejdříve najít třeba hlavní přímku o kótě 2. Na této hlavní přímce bude určitě ležet bod B. Další bod o kótě 2 najdeme na přímce AC. Když přímka AC leží v té rovině, tak i celá spojnice, když leží v rovině dva body A a C, tak i celá přímka AC leží v rovině. No a bod 2 na ní snadno zase najdeme pomocí rozdělení úsečky AC na čtyři stejné dílky. Tím pádem můžeme v rovině ABC nakreslit hlavní přímku o kótě 2. Označíme třeba H1 roviny alfa s kótou 2. Máme jednu hlavní přímku té roviny. Já jsem na začátku říkala, že budeme potřebovat ty hlavní přímky dvě. Tak pojďme narýsovat třeba ještě hlavní přímku s kótou 1. Jako rovnoběžku s tou hlavní přímkou o kótě 2, ale bodem 1 na úsečce AC. No a teď už mám skoro vyhráno, protože my jsme říkali, že když leží přímka v rovině, ta přímka A, tak musí mít body o správných kótách na těch správných hlavních přímkách. Takže na hlavní přímce s kótou 1 musí mít jedničku a na hlavní přímce s kótou 2 musí mít dvojku a tak bych mohla pokračovat dál. A to je vše. Příklad 6. Máme rovinu Rho zadanou stopou a bodem A o kóti 4. V této rovině má ležet i bod D, ale my ho nemáme určený, neznáme jeho kótu. Máme určit právě kótu bodu D tak, aby v této rovině ležel. No, když se podíváte na stopu a na ten bod A a představíte si, jak ta rovina vypadá, tak asi odhadnete, že kóta toho bodu D je zhruba 2. Jo? On leží zhruba v polovině vzdálenosti mezi bodem A a tou stopou, takže kóta musí být něco kolem dvojky. No ale není to přesně. Abychom kótu bodu D určili přesně, tak budeme zase rýsovat. Narýsujeme nějakou přímku, která prochází bodem D. Dala by se použít úplně libovolná přímka procházející bodem D a ležící v rovině, ale my použijeme spádovou přímku té roviny, třeba. Tu spádovou přímku zatím nemáme určenou, nemůžeme s ní dál pracovat. Abych ji měla určenou, tak na ní potřebuju kótované průměty dvou bodů. Jeden bod na ní ale vlastně máme. To je bod o kótě 0. Protože spádová přímka leží v rovině, tak ten její stopník, bod s kótou 0, musí ležet na stopě roviny. Druhý bod spádové přímky je bod o kótě 4 a ten najdeme na hlavní přímce roviny Rho vedené bodem A. No a teď k určení kóty toho bodu D použijeme konstrukci, kterou už známe, a to je sklápění. Sklopíme spádovou přímku. Takže bod stopník se sklopí sám do sebe, bod o kótě 4 sklopit umíme a máme sklopenou spádovou přímku.
A teď jestliže bod D na té spádové přímce leží v prostoru, tak při sklápění se na tu spádovou přímku musí zase zobrazit. Takže tady je sklopený bod D, no a tím jsme získali kótu bodu D jako vzdálenost mezi sklopeným bodem D a bodem D1. Příklad 7. Zde máme zadané dvě roviny alfa a beta. Rovina alfa je daná stopou a bodem A, rovina beta je zadaná stopou a bodem B. Naším úkolem je najít průsečnici rovin alfa a beta. Jeden bod průsečnice už máme. To je průsečík stop. To bude pro tu průsečnici bod okolo tě 0, tedy stopník. Další bod průsečnice získáme tak, že v obou těch rovinách sestrojíme hlavní přímku ve stejné výšce. Výhodné bude použít hlavní přímky o kóotě 2 nebo o kóotě 3, protože hlavní přímka o kóotě 2 se bude snadno rýsovat v rovině alfa, zatímco hlavní přímka o kóotě 3 se bude snadno rýsovat v rovině beta, tak jednu z nich si vybereme a tu použijeme. Řekněme, že si budeme chtít narýsovat hlavní přímky s kótou 3. Začněme s tou rovinou alfa. V rovině alfa je tady narýsovaná spádová přímka bodem A. Na té spádové přímce mám stopník a bod o kótě 2. Tu spádovou přímku si vystupňujeme, abychom na ní nalezli bod o kótě 3. Bod o kóotě 1 najdu jako střed úsečky mezi 0 a bodem A1. Tím získáme interval, který vezmeme do kružítka a naneseme od bodu A1 nahoru a tím získáme bod spádové přímky s kótou 3. Teď už můžeme snadno v rovině alfa narýsovat hlavní přímku s kótou 3 jako rovnoběžku se stopou bodem o kótě 3 na té spádové přímce. Hlavní přímka pro rovinu beta o kóotě 3, ta je taky snadná, tam ani nemusím kreslit spádovou přímku, právě proto jsme si zvolili zrovna hlavní přímku o kóotě 3, že tady stačí vést rovnoběžku bodem B1 s stopou. No a teď, protože ty hlavní přímky roviny alfa a beta leží obě dvě ve výšce 3, tak se musí protínat, tady je jejich průsečík, ten má taky kótu 3, a tím pádem už můžeme narýsovat průsečnici rovin alfa a beta, to je ta přímka R1. A tu přímku R1 máme určenou, protože na ní známe bod o kóotě 0 a bod o kóotě 3, takže příklad jsme vyřešili. Příklad 8. Je opět na průsečnici dvou rovin, ale teď jsou ty roviny jinak zadané. Jedna rovina, jenom část roviny vlastně, jenom trojúhelník ABC. Takže můžeme říct, jedna rovina je určená třemi body A, B a C. Druhá rovina, ta je označená beta, je zadaná dvěma rovnoběžkami, stopou a hlavní přímkou s kótou 2. Postupovat budeme stejně jako v předchozím příkladě. Je potřeba si v obou rovinách najít stejné hlavní přímky, no a pak jenom spojíme průsečníky a máme průsečnici narýsovanou. Abychom zase nerýsovali něco navíc, zbytečně ulehčíme si práci a zkusíme si zvolit takové hlavní přímky, které se nám budou dobře hledat. V rovině beta máme zadanou stopu a hlavní přímku, tak já bych v tom trojúhelníku ABC hledala taky stopu a hlavní přímku s kótou 2. Pojďme na to. Nejprve najdeme v rovině trojúhelníka hlavní přímku s kótou 2. Pro ní máme jeden bod už narýsovaný, zadaný a další bod o kótě 2 v této rovině najdeme mezi body A a C. Vlastně, když úsečku AB rozdělíme na tři stejné dílky.
Teď můžeme narýsovat hlavní přímku o kóti 2 pro rovinu toho trojúhelníka. Označíme H1 roviny alfa o kóti 2. No a můžeme narýsovat i stopu roviny alfa. Ta bude procházet bodem A, protože o něm víme, že leží v té rovině a má kótu 0, tedy musí ležet na stopě. A taky víme, že stopa bude rovnoběžná s tou hlavní přímkou o kótě 2. Teď můžeme sestrojit průsečníci těch dvou rovin. Stačí se podívat, kde se nám protínají stopy, to je tady, a kde se nám protínají hlavní přímky s kótou 2. Narýsujeme. No a poslední, čím se tady budeme zabývat, uvažujme, že ta rovina beta je neprůhledná a ten trojúhelník taky je neprůhledný. No a někde nám vykukuje trojúhelník ABC nad rovinu beta a při pohledu zhora je tedy vidět. A někde je část toho trojúhelníka schovaná pod tou rovinou beta, neprůhlednou a tím pádem zhora vidět není. Viditelnost se změní určitě na té průsečnici, protože tam se ten trojúhelník zasekne do roviny. No a tady to zjistíte docela snadno, protože stačí se podívat na kóty vrcholů toho trojúhelníka a na to, jak vypadá ta rovina beta. Já možná celý ten příklad vrátím na začátek, na to zadání. Podívejte, tady třeba u toho vrcholu B. B má kótu 3. A teď ta rovina má tady kótu 0 a tady kótu 2. Takže v těchto místech má ta rovina beta výšku něco přes jedničku. Ale bod B je ve výšce 3, takže bod B je v tomto místě určitě nad tou rovinou. Takže bod B určitě bude vidět a říkali jsme, že viditelnost se mění na průsečnici, takže vidím část strany trojúhelníka BC až po průsečnici, je viditelná samozřejmě průsečnice a je viditelná i část úsečky AB. No a tady ta spodní část trojúhelníka je neviditelná. A tím je zase příklad hotový. Příklad 9. Máme určit průsek trojúhelníku ABC a KLM. Jedná se opět o úlohu, kdy máme najít průsečnici dvou rovin. Jedna rovina je rovina ABC a druhá rovina je rovina trojúhelníka KLM. U těch trojúhelníků nebo obecně útvarů můžeme mluvit buď o průseku, anebo o záseku. Zásek nastane tehdy, když vlastně ty útvary se do sebe hranami kousek zaseknou. Průsek, tam se jeden útvar propíchne skrz ten druhý. Tady půjde o průsek a jak už jsem říkala, určujeme průsečnici dvou rovin. To už umíme. Víme, že se to dělá tak, že v obou rovinách najdeme hlavní přímky ve stejné výšce a jenom spojíme jejich průsečíky. Když se podíváte na kóty bodů KLM a ABC, tak zjistíte, že třeba by bylo výhodné hledat hlavní přímky ve výšce 2, protože pro obě hlavní přímky ve výšce 2 máte nějaký bod, K anebo případně C. Druhou hlavní přímku zvolíme třeba hlavní přímku ve výšce 3. Takže náš první úkol v obou rovinách najít hlavní přímky ve výškách 2 a 3. Nejprve se podívejme na trojúhelník KLM. Ten druhý trojúhelník zatím vůbec nepoužíváme. Pokud vás ty čáry ruší, snažte se je odmyslet, jako by tam ani neby. Chceme hlavní přímku o kótě 2. Pro ní máme jeden bod, to je bod K. Druhý bod o kótě 2 najdeme na protější straně toho trojúhelníka, ve čtvrtině vzdálenosti od bodu M k bodu L. Teď spojíme bod 2 s bodem K, máme hlavní přímku o kótě 2.
Hlavní přímku o kóti 3 vedeme středem úsečky M1 L1 a rovnoběžně s hlavní přímkou, kterou už tam máme narýsovanou. Takže hlavní přímky v jedné rovině máme narýsované. Teď zkusíme stejné hlavní přímky ve stejné výšce najít i v tom trojúhelníku ABC. Začneme třeba od hlavní přímky o kótě 3. Pro ní máme bod A. Další bod o kótě 3 v té rovině ABC najdeme na úsečce C1, B1 a bude to v čtvrtině vzdálenosti od bodu C1 k bodu B1. 4 je kóta středu té úsečky a 3 je ve čtvrtině. Spojíme-li body o kótě 3, tu trojku a bod A, máme hlavní přímku o kótě 3 pro rovinu trojúhelníka ABC. Hlavní přímku o kótě 2 získám jako rovnoběžku s touto první hlavní přímkou bodem C. Teď mám v obou rovinách hlavní přímky o kótách 2 a 3. Podíváme se, kde se nám ty hlavní přímky protínají. Takže hlavní přímky o kótě 3 se protínají tady, hlavní přímky o kótě 2 tady. Tyto průsečíky spojíme a máme průsečnici narýsovanou. Mohli bychom zase označit, toto je bod průsečnice o kótě 2, toto je bod průsečnice o kótě 3. Takže průsečnice narýsovaná. Poslední, co v tomto příkladě budeme řešit, bude viditelnost. Považujeme ty trojúhelníky za neprůhledné. Když budou oba dva neprůhledné, tak vždycky část toho trojúhelníka, každého z nich, bude viditelná. Na průsečnici se ta viditelnost změní a bude to zase obráceně. Když si vyřešíme viditelnost trojúhelníka ABC, viditelnost jednoho z nich, tak nám z toho vyplyne viditelnost i toho druhého trojúhelníka. Takže pojďme na viditelnost trojúhelníka ABC. Nejprve strana AB. Tak od bodu A1 k obrysu toho druhého trojúhelníka bude samozřejmě část toho trojúhelníka ABC vidět a to samé platí pro kousek odsud po bod B1, zase bude ten trojúhelník ABC vidět. Jak je to tady uvnitř? Já vlastně potřebuji vědět, jestli v této oblasti je výš úsečka BC a nebo ten trojúhelník KLM. Protože to, co je v prostoru umístěné výš, je zhora vidět. No, a když se podíváme na kóty, tak A má kótu 3, B má kótu 6, takže tady je kóta něco mezi trojkou a šestkou, řekněme 4,5. K má kótu 2, M má kótu 1, takže tady je určitě kóta KM menší, jo, menší než 2. Takže určitě v této oblasti bude vidět strana AB, ta je totiž výš než ten druhý trojúhelník. Takže můžeme říct, že A1, B1 je celá vidět. Pojďme na další stranu toho trojúhelníka. A1, C1. Samozřejmě budou vidět kousky mimo ten druhý trojúhelník, odsud po bod C1 a odsud po bod A1. Uvnitř obrysu toho druhého trojúhelníka zatím nevíme. Co víme je, že se viditelnost změní tady na té průsečnici. Tam se totiž vlastně ten trojúhelník ABC zapíchne do toho trojúhelníka druhého a ta viditelnost se vymění. Pojďme si vzít nějaký zdánlivý průsečík AC a MK. Mohli bychom vzít i tento, tam to bude vycházet obráceně. Takže stačí jeden z nich vybrat. Takže AC a MK. Podíváme se, která z těch úseček je v tomto místě výš, protože my víme, že AC a MK jsou ve skutečnosti mimoběžné. A jedna bude určitě v prostoru položená výš než ta druhá. No a ta, která je víc nahoře, ta je zhora vidět. KM má kótu něco
přes 1,5. AC, když se podíváte, C má kvótu 2, A má kvótu 3, v tomto místě je určitě AC výš než MK. Takže zhora je vidět AC. Od A1 tady je vidět, tady je pořád vidět až po průsečnici. Tady se zasekne do druhého trojúhelníka a bude neviditelná a vykoukne až ta špička. Podobně se určí viditelnost poslední strany C1, B1. Zase ty kousky mimo obrys druhého trojúhelníka budou určitě viditelné. Zajímá nás viditelnost tady uvnitř obrysu toho druhého trojúhelníka a víme, že viditelnost se bude měnit tady na průsečnici. Pojďme zase vzít nějaký zdánlivý průsečík obrysu těch trojúhelníků, třeba tento bod, CB a ML. Tak, CB má kvótu 3 celé něco. ML má tady kvótu 3, tady kvótu 5, takže tady bude mít kvótu něco přes 4. Takže v tomto místě je LM nad BC, takže BC je schovaná pod tím druhým trojúhelníkem. Tedy viditelnost BC od bodu C1 po obrys je vidět, pak je schovaná pod tím trojúhelníkem a je neviditelná. A pak zase na průsečnici se viditelnost změní, on vykoukne ven a je vidět až po bod B1. Tak to, co jsme si teďka vysvětlovali, si ještě nakreslíme. Viditelnost trojúhelníka ABC jsme odvodili, no a viditelnost toho trojúhelníka druhého nám vyšla sama. Další příklad, příklad 10. Tady máme určovat průsečík přímky s rovinou. Přímka P je zadaná kotovanými průměty dvou bodů A a B. Rovina ρ je zadaná spádovou přímkou. My si vzpomeneme z přednášky, že průsečík přímky s rovinou se řeší metodou krycí přímky. Takže nejprve napíšeme P1 rovná se L1, znamená to, že jsme přímkou P1 proložili průmět krycí přímky L1. Teď, abychom tu přímku L mohli používat, tak ji musíme určit. Na přímce P máme dva body. Na přímce L zatím žádné body nemáme, takže si je pojďme najít. Co o té přímce L víme? Přímka L leží v rovině ρ. My totiž pomocí ní chceme hledat průsečík přímky s rovinou. My ten průsečík přímky P s rovinou ρ právě budeme hledat jako průsečík přímek P a L. Tedy L má nějakým způsobem rovinu zastupovat, takže L v té rovině ρ leží. No, když leží přímka v rovině, tak už víme, že musí mít takovou vlastnost, že body o správných kvótách musí mít na těch správných hlavních přímkách. My tady v rovině ρ můžeme snadno nakreslit hlavní přímky o kvótách 2 a 4. A díky nim budeme mít na přímce L určené dva body 2 a 4. Ano, takže teď máme přímku P1 a přímku L1. Přímka P je určená body AB, a přímka L je určená body o kvótě 2 a 4, těmi zelenými body. No a teď máme dvě přímky v jedné promítací rovině a máme určit jejich vzájemnou polohu. Tím získáme právě průsečík těch dvou přímek, a tedy i průsečík přímky P s rovinou ρ. Vzájemná poloha dvou přímek, které leží v jedné promítací rovině, se řeší sklápěním té promítací roviny. A to už jsme dneska rysovali, takže pojďme znovu zopakovat. Sklopíme přímku AB, jenom dáváme pozor, že A má zápornou kvótu, B má kladnou kvótu, takže sklopí se do opačných polorovin určených přímkou P1. Sklopíme přímku L,
protože body 2 a 4, ty kóty jsou kladné, tak je sklápíme na stejnou stranu jako bod B. Na kolmici zase k přímce P1 nanášíme 2 cm a 4 cm a získáme sklopenou přímku L. Ve sklopení krásně vidíme průsečík, přímek P a L, takže si ho označíme. No a můžeme ho sklopit zpátky na přímku P a získáme průměr průsečíku přímek P a L, tedy průsečík přímky s rovinou. Máme určený. Máme jeho průměr, máme jeho kótu. Tady. Nakonec určíme viditelnost přímky P. Pokud je rovina ro neprůhledná, tak někde je přímka P nad tou rovinou a při pohledu zhora je vidět a někde je schovaná pod tou rovinou a při pohledu zhora vidět není. Když se podíváte na to, jak je položená ta rovina, tady si to představíme docela snadno, protože máme ty dvě hlavní přímky, a na to, jak je položená ta přímka AB, tak je jasné, že viditelná ta přímka AB musí být od bodu R1 nahoru a od bodu R1 dolů, tímto směrem bude neviditelná. No a viditelnost zakreslíme. Tím je zase příklad vyřešený. A poslední příklad, příklad 11, je opět průsečík přímky s rovinou. Máme určit průsečík přímky K s rovinou trojúhelníka ABC. Opět budeme řešit metodou krycí přímky. Nejprve napíšeme K1 rovná se L1, znamená to, že jsme průmětem té krycí přímky, průmětem přímky K prokládali přímku krycí. Tu krycí přímku potřebujeme, protože my místo, abychom hledali průsečík přímky K s tou rovinou ABC, tak teď budeme hledat ten průsečík jako průsečík přímek K a L. K tomu ale budeme tu přímku L potřebovat ještě určit. My na ní zatím neznáme žádné body, takže nemůžeme s ní dál pracovat. Takže náš první úkol bude, víme, že přímka L leží v rovině trojúhelníka ABC, aby celá věc fungovala, a máme na přímce L určit dva body tak, aby opravdu v rovině toho trojúhelníka ležela. K tomu budeme muset v rovině trojúhelníka ABC najít nějaké dvě hlavní přímky. Rozumné je použít některou z hlavních přímek o kótě 0, 2 nebo 4. Použijeme dvě z nich. Tak vybereme si třeba hlavní přímky o kótách 0 a 2. Nejprve hlavní přímka o kótě 2 v rovině trojúhelníka ABC. Ta bude určitě procházet bodem A. No a další bod této hlavní přímky najdeme jako střed úsečky BC. Narysujeme střed, spojíme s bodem A, máme hlavní přímku o kótě 2. Hlavní přímka o kótě 0, tedy stopa, bude s touto hlavní přímkou rovnoběžná a bude procházet bodem C. Víme, že přímka L leží v rovině alfa, to znamená, správné body musí mít na správných hlavních přímkách. Takže na stopě má bod o kótě 0 a na hlavní přímce o kótě 2 má dvojku. Co teď máme? Máme dvě přímky, K a L. Na K máme body K a L. Na přímce L máme body 0 a 2. Obě dvě přímky máme určené. No a my právě tu přímku L chceme najít k tomu, přímku L potřebujeme k tomu, abychom pomocí ní našli průsečík přímky K s rovinou trojúhelníka. Najdeme ho jako průsečík přímek K a L. No a protože obě dvě přímky leží v jedné promítací rovině, tak stačí celou tu promítací rovinu sklopit a ve sklopení najdeme průsečík. Pojďme to provést.
Sklopíme přímku KL. Sklopíme přímku L. Tady je to ještě jednodušší, protože bod L, bod okolo 0 se nesklápí. Ve sklopení krásně vidíme průsečík, pojďme si ho označit nějakým sklopeným R. R sklopíme zpátky, pata kolmice vedené ze sklopeného bodu R k přímce K1 je ten hledaný průsečík přímky K s rovinou trojúhelníka ABC. Takže průsečík přímky K s rovinou ABC jsme našli jako průsečík přímky K a té přímky krycí. Poslední, co v tomto příkladě musíme udělat, je zase určit viditelnost přímky KL s tím, že budeme uvažovat, že ten trojúhelník je neprůhledný. Přímka K bude samozřejmě vidět všude mimo obrys toho trojúhelníka, takže odsud doleva a odsud doprava. Uvnitř toho obrysu trojúhelníka už to tak jednoduché nebude. Každopádně víme, že v bodě R se přímka K zapíchne do toho trojúhelníka, tím pádem viditelnost přímky K1, tady uvnitř obrysu toho trojúhelníka, se bude v bodě R1 měnit. No a abychom určili, jestli je viditelná část od bodu R1 doprava anebo od bodu R1 doleva, tak si vezmeme nějaký zdánlivý průsečík přímky K s některou stranou trojúhelníka, třeba tento bod. Podíváme se na kóty. Nejprve třeba přímka AC. Ta má tady nulu, tady dvojku, takže tady má kótu 1, něco. Zapamatujeme a podíváme se ještě na přímku K. Ta má tady jedničku, tady dvojku, tady bude zhruba trojka, no a tady má kótu 3, a něco. Takže v tomto místě je přímka K určitě výš než strana trojúhelníka AC. To znamená, že při pohledu zhora vidíme přímku K a ten trojúhelník je až pod ní. Tedy viditelnost bude tímto způsobem. No a to je dneska všechno. Já se s vámi loučím a příští týden naschledanou.